lehký tank 38. Takže teď skutečně můžete vidět světový unikát, oba dva tyto zástupce výzbroje předválečné československé armády v pohybu spolu v naší aréně. Naposledy viděny spolu někdy v roce 1943 na východní frontě. Když budete dobře poslouchat, vážení diváci, když u vás pojede LT-35, můžete slyšet odpoutnost slečeného vzduchu, který řidič řeší. A to charakteristické cvakání není problém motoru, ale jsou to kompresory a jejich ventily, které vyrábí stlačený vzduch pro to, aby se vůbec tam